Vážení rodiče, milí hosté, dovolte, abych vás přivítala v úřadních prostorech Městského úřadu ve Štětí u příležitosti vítání občánku našeho města. Jako první přicházejí na naši slavnost děti z mateřské školy Koupě se svým programem. Ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. A ty máma mě zvaní vždycky, když jim spát. Ať se spolu se svým tátou můžeš hezky hlát. Ať máš dobré kamarády, co tě dostanu, to všechno tě dneska se jen naužívá. Máme malou Adelku, spíkám bílé zvuky. Adelka má na délku. Dnes mezi nové občánky našeho města přivítáte Matyáše Cibrmana, Isis Jasmínu Ferklovou, Marii Hodačovou, Daniela Sisla, Agátu Ilkovou, Emily Somerovou a Terezu Troškovou. Prosím vás, pozornost. Vážení rodiče, sešli jsme se zde v úřadní síni, abychom s radostí uvítali nové občánky našeho města. Nový život, který přinášíte do své náručí a jste na něj právě hrdí. Vždyť co může být krásnější, kdo může být šťastnější, než ten, kdo na rukou vyčká svoje potřebno, kdo bude sledovat jeho první kručky, poslouchat jeho první slyška. Jste dnes bohatí, bohatí radosti a lásky. Váš život dostal další smysl. Buďte prosím svému dítěti oporovou v rámci učitelů. Společnost, škola, přátelé, takže všichni jsou připraveni vám pomoci, ale hlavní zodpovědnost za jeho výchovu máte především ty. Když v životě budou potkávat jenom radosti a zde spousta starostí a problémů, a je především na vás, taky bude u mě překonávat. Odměnou za vaši lásku, vám je skutečnost, že dítě na vaši milí rodiče, dnes bylo vaše dítě zapsáno do pamětní knihy Městského úřadu. Prosím vás, abyste tak, jak vás do rodičů jste podepsali do pamětní knihy a přijali blahopřání pana starostce. Takže rodiče Cimrmanovi se synem Matyáškem.
vážení hosté, slavnostní obřad je u konce. Přeji vám, vážení rodiče, abyste se svým dítětem prožívali radostné chvíle a aby se vám vaše výchova vrátila v podobě lásky, radosti a úsměvu. Máme tady paní Náhodníkovou s kamerou, ale fotografie máme tady paní Potěčku, takže...